Svět kolem nás se mění čím dál rychleji. Co stačilo včera, zítra stačit nebude. To platí i pro akademický svět. Příprava a realizace akademických projektů i s komerčními partnery se stává nezbytností. Důraz je kladen na uplatnitelnost výsledků výzkumu v praxi. Vědečtí pracovníci musí být na to všechno připraveni. Zásadní roli v probíhajících změnách hraje kvalitní řízení vědy samotné. Pokud vědecké bádání není jen základním výzkumem, logická je snaha uplatnit vědecké výsledky v praxi. Osvědčeným metodám, jak toho docílit, říkáme transfer znalostí a technologií. Jako odpověď na tyto výzvy připravilo Centrum pro přenos poznatků a technologií Univerzity Karlovy volitelný předmět Management vědy a inovací, který je určený pro studenty bakalářských, magisterských a doktorských programů, ale i pro zaměstnance Univerzity Karlovy. Za absolvování kurzu studenti získávají 6 kreditů. Jednosemestrální výuka kombinující prezenční semináře a distanční moduly začne v únoru 2015. Zápis je otevřen do konce ledna. Kurs je určen všem, kteří chtějí jednou uplatnit své znalosti jako vedoucí vědeckého či inovačního projektu.